Zdarec Šviháku, chceme ti představit masážní sadu 3 v 1, která obsahuje míček, válec a avokádo. A v dnešním videu si ukážeme, jak tady ty věci používat a k čemu jsou dobré. Doufáme, že nemusíme představovat kondičáka Honzu, protože ho z našich videí dobře znáš. Honzo, co si myslíš o tomhle? Tady tenhle ten masážní set je výborný na prokrvení a zahřátí svalů, nebo je taky výborný na nějaké uvolnění bolavých tkání či svalů nebo nějakých míst. Unikátní je v tom, že vlastně obsahuje všechny tři nejdůležitější pomůcky, které se v rámci mobilizačních cvičení používají, a těmi jsou level 1 základ, tenhle ten válec, level 2 takový míček menší, a level 3 je vlastně to avokádo, které je úplně nejvíc specifické nebo se dostane nejhlouběji. OK, a teď se pojďme podívat na konkrétní cviky s válcem. Takže Marek teď půjde k mobilizaci krku, zadní části, kde se nachází hlavně zdvihač lopatky. Díky tomu avokádu, vlastně to avokádo nám umožní se dostat daleko hlouběji, díky té malé ploše, takže ta masáž je lokálnější. Tohle cvičení doporučuji všem těm, kteří třeba mají sedavé zaměstnání za počítačem, protože ten krk bude pravděpodobně stuhlej. Ale můžeme se třeba vrhnout i na takovou relaxační masáž brady. Fusy ti začnou růst, přesně. Zkus to. Tak a teď ty půjdeš rukou, jako by má takové andělíčky, takhle a tak, jo, takhle. Marek bude uvolňovat čtyřhranný sval bederní, který může často dělat neplechu. Takže Marek si spojí avokádo s válcem, což je super, super vychytávka. Opře válec o zeď, může udělat doma, kdekoliv. Zacílí ten jehlan vlastně tady někde do toho rohu, tady někde na ten spoj prstních svalů a zárových. Nejlépe dá ruku ještě takhle za sebe, aby trošku protáhl, a bude se snažit aplikovat tlak směrem do toho avokáda. Marek umístí avokádo někde do míst kyčelních přitahovačů a zase opět bude aplikovat tlak, bude se snažit
vydýchávat. Snaží se jakoby z bolestí vydýchávat, určitě hluboce. Tak Marek si teď začne masírovat tibie, vnější strany, takzvanou technikou, kdy přitlačí a s avokádem rotuje dookola. Takže tady tahle ta mobilizace je zase opravdu hluboká, opravdu účinná. Já bych chtěl jenom říct tady, že to je dobré, když někoho bolí holeně, když přepálí skákání. Takže pokud tě bolí holeně, tak tady tohle je super pomůcka k tomu, abys tu bolest urychlil a aby tě to přestalo bolet. Tady bych ti mohl vlastně ještě, že bychom byli dva, tak ti můžu vlastně, mohl bych ti třeba jako tady trošku aplikovat tlak, pomoct ti trošku, jo. Tak. Prodýchej. Děkujeme za pozornost, zkus tyto cviky zařadit do tréninku a dej nám vědět.